taky. To nemá spací úpravu. To víte, že jo. Jo. No jistě. Tak kam jedou? Zastav! Majko, ty se zabiješ, zastav! Kam le... Kam letí? To se jde tak... Ježišmarja, ne! Jak to ne? No ne, no ne, říkám ne, no. Žádný ne. Já už jsem v pořádku. Jakmile se sjednou octl v mých rukách, tak to máš zajištěný. Moje jedno oko už se na to nemůže koukat. Táhnu. Au. No, to bych tě taky radila. Je to prýznic. Prýznic, no. Bys potřeboval pomoc, tak zatrup. Co to je? No věc cibulí. No, to je fakt cibule. No. Ježišmarja, to smrdí, no to nemůžu. Nedělej, to nedělej, mě nemůžu, stejně mě víš, že to zbaštíš. No. Na mě se můžeš spolehnout. No počkej. Já to z tebe vyženu. Na chorob blbý, na ty já mám nohy. Prosím tě, nic teď neříkej, já do tebe vidím. Tak. Tak ještě jednu a konec. Prostě stačí, já se fakt z toho pozvracím. Ale to nevadí, hlavně když budeš zdravej. Prosím tě, ne. Ne, ne, nemůžu, konec, nemůžu končit. Ježišmarja, to je hrozný. To je hrozný. No tak ne, no. To víš. Já nemusím o nikom nic vědět. A stejně vím, jak mu je. Je ti zima? Jo. No, to jsem si mohla myslet. Tak se šoupni. Co je? No tak jdi dál! Co blbneš? Prosím tě, já tě jenom zahřeju. Já nechci zahřát. Ale co ty víš, co ty chceš nebo nechceš? Tak se tak prosím tě, kam lezeš mě? A když leš pořádně, se musíš uzdravit. Tak... Lezeš do postele. Ale mě lezeš do postele. Lehni, nebo odkrývej se, nebo se takhle nevypotíš, když se budeš pořád odkopávat. Ty to ode mě dostaneš, prosím tě, když se nakazíš. Ale nenakazím. No tak mě... A tak si lehni pořádně, nebo dostaneš ještě horší nemoc. Ale prosím, co bych si lehal. Prosím tě, já nechci, já ti to říkám. Prosím tě, vrať se. Ale já... Vrať se. Ale prosím tě. Já ti říkám, opust postel. Opust postel.